festivalu bych popřál, aby si znovu a znovu, jako tomu je letos a v minulých letech, k němu nacházeli cestu noví diváci, mladí diváci, protože to je ta budoucnost každého festivalu. Tak já bych chtěla festivalu popřát samozřejmě hodně diváků, co jiného, ale protože jsem se dostala, že to je vždycky už od května vyprodané, tak samozřejmě přeju jenom spoustu spokojených diváků. Rád bych popřál Dvořákově Praze, festivalu, který obsahuje v názvu jméno našeho krásného města, to nejlepší do dalších let. So I wish the Dvořák Festival Prague for the future a great future, because I really believe in this main theme of Dvořák, him being a very important composer in his time, always also very international. He was one of the first ones to be so famous and important in USA. And I think his music is really very Czech, but also very universal. Aby byl pořád lepší a lepší. Může se zdát, že to skoro už nejde, protože ze skromných začátků dneska máme 19. pokračování a je to úžasné, ale aby byl ještě lepší. Aby dále uspěla, protože si myslím, že Dvořák je inspirací pro nás všech. To, ať se mu podaří najít co nejvíc mladých talentů a ty umožnit vystupovat na Dvořákově Praze v nejbližších letech, aby dosáhli hodně úspěchů. My wish for this festival and for every festival is for it to be as inclusive yet excellent as possible. Tak určitě další kvalitní interprety, aby nadále kvalita stoupala tak jako doteď. Moc ráda bych popřála do budoucích ročníků hodně úspěchů, a to minimálně takových, jaké byly ty ročníky poslední, protože byly prostě skvělé. Já bych popřál hlavně hodně mladých diváků, nastupující generaci, aby to dokázalo oslovit i lidi, kteří běžně nechodí na takové koncerty a festivaly. Co bych já popřál festivalu Dvořáka Praha do budoucnosti, abych popřál bych festivalu pokračování v těch skvělých úspěcích, které už zaznamenal. A já jsem velmi potěšen těmi posledními úspěchy a věřím tomu, že budu pokračovat.